Naším úkolem je nyní napsat rovnici kružnice, která je vepsána trojúhelníku ABC, kde známe tedy souřadnice těchto tří bodů. Takže když to nakreslíme, trojúhelník ABC, takže to si zaslouží rozhodně velký obrázek, takže tak to máme trojúhelník A, trojúhelník ABC, ABC a máme sestrojit kružnici vepsanou tomuto trojúhelníku. Co znamená kružnice vepsaná? Ona se vlastně má dotýkat všech těch stran, vlastně, stran trojúhelníku a my víme, že musí ležet vlastně na osách úhlu, což je docela logické, že my vlastně potřebujeme, když chcete nějaká kružnice, aby se dotýkala třeba tady AB a AC, tak musí takováto kružnice, že tak musí ležet na ose toho úhlu, to je docela logické, takže ty osy si nakreslíme. Nám budou stačit dvě, že oni se někde protnou, ta třetí by mohla sloužit pro kontrolu, ale obejdeme se bez ní. A tak to nějak, tady zase zkusíme nějakou osu úhlu takhle nakreslit. No a tady někde se nám to protne a získáme střed kružnice vepsané. No a potom její poloměr vypočítáme vlastně jako vzdálenost od nějaké z těch přímek, co tady máme, třeba od BC, od AC nebo tak. Každopádně, jo, třeba tohleto bude poloměr, když tady bude mít pravý úhel, tohleto by mohlo být poloměr, tohleto, ty vzdálenosti by měly být samozřejmě stejné, že pokud jsme počítali dobře, tady v tom obrázku to taky sedí jenom velice přibližně, to uznávám, takže ta kružnice by pak vypadala nějak takto, řekl. A vypadal nějak takto. No a teď tedy, jak na to jít, jak zjistit ten střed, pak ten poloměr. My tady už jsme vlastně hnedka řekli, že ten střed leží na osách úhlu a osy úhlu umíme vyjádřit. No, není to nic jako zrovna úplně zábavného, jednoduchého, ale jako že by to nešlo, to taky ne, že? Takže jak si vyjádřit tu osu úhlu, můžeme třeba tady ty dvě, co máme nakreslené. Budeme potřebovat vektory, určitě budeme potřebovat vektory a musíme samozřejmě vědět nějaký bod. My víme třeba tato osa, možná trochu zas pro, ať je to tady přilehnější, nazveme si třeba tuto osu si nazveme třeba O1, nebo jo, můžeme třeba O1 a druhou osu, která je osu tohoto úhlu, bude O2. No, takže napřed O1. Využijeme vektorů a toto je důležité si uvědomit. Nestačí vzít nemůžeme vzít libovolné vektory, jako kdyby tady, když máme, vlastně chceme osu přímek AC a AB, my musíme vzít vektory, které jsou stejně dlouhé, nejlépe jednotkové, takže třeba tady, když bychom vzali nějaký takovýto jednotkový vektor a tady jednotkový vektor a pak je složíme, tak dostanete tu osu úhlu, jo? Čili my vlastně vezmeme jednotkové vektory ve směru těch přímek, směrové vektory přímek, uděláme jejich součet a získáme tím směrový vektor osy. Důležité je, že ty vektory musí být opravdu stejně dlouhé. Je to vlastně analogie s tím, co si určitě pamatujete, jak se dělá, když rýsujete a chcete právě osu úhlu, tak vezmete tady kružítko, že? Zabodnete semka kružítko a uděláte takhle úplně vlastně libovolně, ale stejně dlouho musí tady být stejná vzdálenost proto vlastně kružnice. Tady někde dostanete průsečíky a pak zase vezmete. A je jedno, jestli tu stejnou vzdálenost nebo ne, ale zase musí být prostě pořád, jako kdyby ta vzdálenost musí být odsaď, z tohohle bodu, i z tohoto bodu zase, jako kdyby musí na stejnou vzdálenost a není důvod tu vzdálenost měnit, takže zase, jako kdyby tu stejnou, tady co máme, tady tuto tu fialovou vzdálenost nanesete a takhle jednu kružnici máte a z toho druhého bodu takhle nějak a tady se vám to protne a už víte právě, jak máte vést onu osu. Takže doufám, že to je v tom trochu vidět, že vlastně to, co teďka děláme, není nic odlišné od toho, co jste už mnohokrát určitě dělali na papíře, co jste rýsovali, a my to tady děláme pomocí vektorů. A
A místo tedy kružítko zajišťovalo to, že ty právě vzdálenosti byly shodné, takže i ty vektory musí být stejně dlouhé. A jak to zajistit? To je velice jednoduché. Vezmeme si vektor CA třeba. Napřed CA, takže. Nebo tak AC. AC si vezmeme vektor. Z bodu A do bodu C. Což je C méně A, že? No a to je no, jenom odečteme, že odpovídající si vzdálenosti, takže 6 odpovídající souřadnice. 6 méně 2 je 4. A 1 méně 1 je 0, čili 4, 0 je vektor AC. A my chceme právě vektor, vezmeme oba dva ty vektory, aby byly ten druhý, a napřed vezmeme ten druhý vektor, AB. AB je tedy B méně A, což je 6 méně 2 je zase 4, a 4 méně 1 máme 3, takže 4, 3. No a my potřebujeme vzít vektory, aby byly stejně dlouhé. Tyto vektory asi nejsou stejně dlouhé, že ono, ta jejich velikost je velice snadno. Jaká je velikost vektoru AC? Velikost vektoru AC. No, pomocí Pythagorovy věty, že vlastně vezmeme ty jednotlivé souřadnice, musíme na druhou, pak odmocníme. 4 na druhou pod odmocninou bude 4, že? To je docela jasné. Trochu zajímavější je to u vektoru AB. Vektor AB máme 4 na druhou a 3 na druhou pod odmocninou, což je 16 plus 9, co je pod odmocninou, což je odmocnina 25. To jsou samozřejmě ty známé hodnoty. Je to 5, známý trojúhelník, že? Který má 3, 4 odvěsny a přepona má délku 5. Takže to bylo asi vidět hnedka. Takže máme délku vektoru a když chceme, jako asi vidíte, že ty vektory nejsou stejně dlouhé, jedno má délku 4, jedno má délku 5. A my chceme tedy jako nějak upravit, aby byly oba dva stejně dlouhé a můžeme to dělat třeba tak, že vezmeme, aby oba dva měly délku 1. Takže jak tento vektor zkrátit na délku 1? Tady je to vidět zrovna docela dobře, když ten vektor vynásobíme jeho obrácenou hodnotou jeho vzdálenosti, tak právě dostaneme jednotkový vektor. Takže trochu posunu. Takže z toho vektoru AC, když ho vynásobíme jednou čtvrtinou, protože jeho délka je 4, tak dostaneme jaký vektor? Musíme obě souřadnice vynásobit jednou čtvrtinou. A tady by samozřejmě tak musela být jedna čtvrtina, že, když tady má být rovnost. Ale tady není podstatné tady. Jedna čtvrtina krát 4 je 1, a jedna čtvrtina krát 0 je pořád 0. Takže 1, 0. No a druhý vektor AB, musíme vynásobit jednou pětinou, protože on má délku 5. A když máte nějaký, a abyste si mi přizvěděli, máme nějaký vektor, a vy ho násobíte právě skalární, jako prostě číslem jenom, tak ho právě tím změníte jeho délku, když máme třeba toto vektor U, a chtěli bychom vektor 2U, tak on právě bude mít dvojnásobnou velikost, že? Toto by byl vektor už 2U. No a to je to stejné, co my děláme. Musíte vždycky, jako by ty obě dvě souřadnice musíte vynásobit tím daným číslem. Takže xovou právě i ypsilonovou hodnotu. Třeba tady bychom měli tento bod, že? Oni mají jako by právě ten vektor má jako by poloviční xovou i poloviční ypsilonovou. A ten kratší tedy. A tady je to stejné, tady bude pětinový, vektor pětinový. Čili, když počítáme jednu pětinu vektoru AB, tak musíme ten vektor vynásobit jednou pětinou a dostáváme, to ani možná nemusíme vyjadřovat, anebo když už to děláme, 4/5, 3/5, že? Takže teď máme ty jednotkové vektory. Můžete si ověřit jednoduše, když je zase vypočítat pomocí Pythagorovy věty, jejich velikost, že opravdu mají velikost 1. U tohoto je to vidět hnedka, když máš 1, 0, u tohoto to hnedka vidět není, ale opravdu to tak je. No a my jsme řekli, že ty vektory, když sečteme, tak dostaneme směrový vektor osy O1. Takže osa O1 a směrový vektor nazveme O1, jenokrát na ní nakreslíme šipku, ať víme, že je to směrový vektor. Získáme tedy sečtením vektoru tohoto, což je 1, 0, a sečtením vektoru 1 pětiny AB, což je tady tento. Takže 4/5, 3/5, to je ten druhý vektor. Takže čemu se to rovná?
Sečteme, že xové, yové souřadnice 1 plus 4 pětiny je 9 pětin a 0 plus 3 pětiny to jsou 3 pětiny pořád, že? Takže teď máme směrový vektor osy O1, ale my bychom chtěli celou přímku O1. Proto tam dosadíme bod A. Dosadíme tam bod A. Takže my víme, že tu rovnici můžeme zapsat jako 9 pětin x. Tedy toto je ještě, to by nebylo ještě úplně, máme vlastně směrový vektor osy O1, bychom chtěli spíše normálový vektor, že? Takže normálový vektor by vypadal jak? Prohodíme ty souřadnice a jednu vynásobíme minus jedničkou, čili teď normálový vektor osy O1, takže třeba N1, by měl souřadnice. A teď, jo, možná, ať to je úplně jasné. Prohodíme a jednu dáme s minuskem. No ale není žádný důvod, proč ten vektor vlastně nevynásobit 5, že? Aby se nám lépe počítalo. To je úplně jedno, jak dlouhý normální vektor vezme. Takže možná než tento vektor, když vynásobíme 5, tak dostáváme minus 3, 9. A teď ještě vidím, že docela z další pomoc, kterou co nám může trochu tady zjednodušit výpočet, je vynásobit to 1/3. Dostáváme minus 1, 3. Nic tady těch posledních kroků, to vynásobení 5 1/3 nebylo nutné, to je pouze na zjednodušení výpočtu. Prostě se počítá lépe, když nemáme zlomky a počítá se lépe, když máme nižší čísla. Dobře, takže máme normálový vektor. A teďka máme normálový vektor. A víme, že ta rovnice tedy by měla, rovnice osy O1 by vypadala, O1 by vypadala, méně x plus 3y a teď plus nějaké c se rovná 0, ale my víme, že na ose O1 leží bod A, takže této znalosti využijeme. Bod A si nepamatuju, ale najdeme si ho. Bod A má souřadnice 2, 1. Bod A má souřadnice 2, 1, takže když si dosadíme, tak dostáváme minus 2 plus 3 krát 1 je 3 plus c se rovná 0. A z toho nám vychází, že méně 2 plus 3 je 1, takže C7 musí být méně 1. Takže osa O1 má rovnici a méně x plus 3y méně 1 se rovná 0. To je důležité, to tady tak jako zatrhnu, ať to pak nemusíme složitě hledat. A teď musíme ještě vytvořit tu druhou osu. A vraťme se nahoru k našemu obrázku a k zadání. A tady uděláme trochu prostoru. Takže máme osu O1 už jsme vyrobili a teďka potřebujeme osu O2 a zase úplně stejným způsobem. Takže ty vektory, jaké jsou, máme z bodu C, když jsem z bodu C, tak vektor CA, to je vlastně obrácený k AC, že to, takže to bude méně 4, 0, méně 4, 0, to vektor obrácený. Můžete si zase samozřejmě A méně C, když se začnete A, má 2 a C má méně 6, má 6 x souřadnice, takže 2 méně 6 je méně 4, 1 méně 1 je 0. Čili CA je méně 4, 0, ale nás zajímá vektor, který má zase jedno, který je, má délku 1, čili jednotkový vektor. To bude méně 1, 0. Zase když vy nás prostě jsme vydělili čtyřmi, což je jeho velikost, no, jeho délka. To měla být čtverka. No ten druhý vektor, CB, si vypočítáme jako B méně C, čili 6 méně 6 je 0 a 4 méně 1 je 3. A ta velikost je zase docela zřejmá, tento má velikost 3, takže vynásobíme 1/3 a dostáváme vektor 0, 1. Takže teď máme dva vektory o jednotkové velikosti, sečteme je a dostáváme směrový vektor osy O2. Směrový vektor osy O2 bude méně 1 plus 0, že takže na olivině, a 0 plus 1 je 1. Potom normálový vektor. Získáme tak, že přehodíme souřadnice a jednu vynásobíme méně jedničkou, čili 1 a 1. Kontrola je to, že když uděláme skalární součin O2 a N, tak by to mělo být 0, takže méně 1 krát 1 je méně 1. 1 krát 1 je 1, když sečteme minus 1, 1 dostaneme 0. Bezva.
máme normální vektor a teď chceme zase ale přímku, takže víme, že x plus y plus c se rovná 0. Víme, že bod c leží na oné ose, takže si dosadíme a dostáváme, za x dosadíme 6, za y 1 a plus c se rovná 0, tak víme, že c se rovná méně 7. C se rovná méně 7, takže x plus y méně 7 se rovná 0, to je osa o 2. X plus y se rovná méně 7. Toto budeme potřebovat, takže si to skopírujeme. Kopírujeme si to a vložíme si to tady k té druhé ose, co jsme vypočítali. Takže máme dvě osy. Máme dvě osy, O1, O2. O1, O2. No a teď my hledáme, a já se omlouvám, ještě se vrátím, a my hledáme jejich průsečík, že? Protože střed kružnice vepsané je průsečík os úhlu, vnitřních úhlů trojúhelníka. Takže, když hledáme tedy bod, který leží na obou dvou přímkách, tak to je vlastně jenom řešení soustavy dvou rovnic o dvou neznámých. Takže, když ty dvě rovnice sečteme, zbavíme se tím x, že? X minus x je 0. 3y plus y je 4y. Méně 1 méně 7 je méně 8 se rovná 0. Z toho dostáváme 4y se rovná 8, když přičteme k obou stranu rovnice 8, že? A když vydělíme obě dvě strany rovnice čtverkou, dostáváme y se rovná 2. Čemu se pak rovná x? Třeba, a nemusím psát tady, napíšeme to. Třeba tady x se rovná, když si vyjádříme, tak máte 7 méně y. No, protože y se rovná 2, tak 7 méně 2 je 5. A mělo by to být jisté. To rovnice, pokud jsme nikde neudělali chybu, no, když si dosadíme, jestli to sedí. Když si za x dosadíte 5, tak máte méně 5 plus 3 krát a 2, že? Protože y je 2, plus 6 a minus 1 je opravdu 0. To je jenom kontrola, že jsme teďka v té úpravě, v řešení té soustavy neudělali chybu. Takže střed má souřadnice, střed kružnice je vypsaná na souřadnice 5, 2. No, to je velice důležité zjištění, ale ještě to není všechno. My potřebujeme zjistit ještě poloměr. A poloměr, a to jsem taky už říkal vlastně na začátku, když máme ten střed, tak poloměr získáme jako vzdálenost, to je tady ta zelená, zelená úsečka, vzdálenost od nějaké z přímek. Z nějaké přímek, které obsahují jednu z úseček trojúhelníka, jednu ze stran trojúhelníka. My jsme zatím ještě žádnou nevytvořili, ale tak můžeme využít nějakého toho vektoru, co jsme spočítali. Takže třeba máme tady vektor AC má, jsme vypočítali AC, že je 4, 0. Můžeme vzít směrový 1, 0, že? Takže AC, tady strana AC, má směrový vektor, označme si U, 1, 0. Čili, když bychom chtěli vektor normálový, tak musíme zase, musí být ta souřadnice, tady musí být určitě ta první souřadnice nulová, že? A když prohodíme, ani nemusíme násobit minus jedničkou, tam jde o to, že jejich skalární součin, toho normálového vektoru a jo, toto má být nko a to má být učko. Doufám, že je to trochu poznat. Když vynásobíte skalárně účko a nko, tak tak ten skalární součin musí být tedy 0 a 1 krát 0 dá 0 a 0 krát 1 dá taky 0, takže to je v pořádku. Tady to druhé číslo může být úplně libovolné, samozřejmě. Takže ten normálový vektor a my víme tedy, že 0 krát x plus 1 krát y plus nějaké c se rovná 0, vyjadřuje přímku AC. Dosadíme si tam třeba bod A, což je 2, 1. Za x, ať si dosadíme cokoliv, bude to pořád 0. Za y si dosazujeme 1 a plus c se rovná 0. Dobrá kontrola je zase to, kdybychom dosadili bod c, který tam taky leží, tak zase 0 krát 6 je pořád 0 a y je 1. Jo? Všimněte si tady, c má souřadnici, omlouvám se, to není vidět. C má souřadnici 1. Teď je to vidět. Takže C se rovná minus jednice, čili rovnice AC je y méně 1 se rovná 0. Y méně 1 se rovná 0. To je přímka AC. A ještě y se rovná, takže jo, můžeme si to přepsat
Ano, nebo ne. Y méně 1 se rovná 0. Y méně 1 se rovná 0 je tedy přímka AC. Takže přímka AC, přímka, vypadá Y méně 1 se rovná 0. A my teďka chceme zjistit vzdálenost toho středu S a přímky AC. Takže využijeme vzorec na vzdálenost bodu od přímky v rovině, který je velice užitečný právě, protože nám teď ty výpočty hodně zjednoduší. Ne, že by to nešlo jinak, ale bylo by to na dlouho. Takže víme, že ta vzdálenost R, že to je poloměr, je rovna čemu? Když máme, je to bod od přímky, čili absolutně tě máme a když máme obecně zadano, obecně ten vzorec, tak by to bylo nějaké AX plus BY plus C v absolutní hodnotě, kde právě A, B, C jsou koeficienty oné přímky, XY měl být ten bod a ve jmenovateli bude velikost normálového vektoru. Takže v podstatě jde o to, že za x a y dosadíme do rovnice přímky. Toto rovnice přímky dosadíme za x a y souřadnice středu. Takže Ačko je 0, že? Tu máme 0 krát x. 0 krát x, kde x je 5, plus b je koeficient u y, což je 1. Takže 1 krát y, tedy 2, plus c, a c je méně 1, takže méně 1 v absolutní hodnotě, a to celé pod, a teďka velikost normálu vektoru, který vidíme, že je 0, 1, čili 0 na druhou plus 1 na druhou, to je samozřejmě 1. Takže toto celý jmenovatel je 1, což samozřejmě zjednodušuje situaci. 0 krát 5 je 0, 1 krát 2 je 2 a 2 méně 1 je 1, čili poloměr máme 1. No a teď můžeme tedy už napsat rovnici kružnice vepsané, kterou jsme hledali. X minus y, xová souřadnice středu je 5, takže x minus 5 celé na druhou, plus y minus 2, což je yová souřadnice středu, že tady, je rovno r na druhou, což je 1, 1 na druhou pořád 1. No a to je tedy hledaná kružnice vepsaná, x minus 5 na druhou plus y méně 2, to co je na druhou, se rovná 1. Je to tedy tato kružnice vepsaná.